Dívej, co se děje. Barbie mužská panna je tu znova. Celá nová. Barbie DVD, co jste ještě neviděli. Surfařku proměníme v mořskou vílu. Vlasy pod vodou zrůžovně. Měj surfařku i mořskou panu, proč mít jenom jednu? Wow! Barbie mořská víla a surfařka v jednom. Barbie opravdová od Mattela. Nové DVD v prodeji od března.